251 s předem na kruháč. Levá 8 minus předem a pravá 7 plus gumy. Váže levá 6 předem. 100. Levá 6 minus za roh. 70. Pravá 7 minus předem kostky. 30. Pravá 6 plus předem. A levá 5 plus gumy. 70. Levá 7 za gumou. 50. Levá 5 plus. 20. Pravá 7 gumy. 60. Pravá 7 středem short. 80. Levá 7 hned pravá 7. 80. Pravá 7 středem short. 60. Levá 7 minus váže pravá 7 za roh sopu. 100. Levá 9 minus středem. 80. Pravá 9 za gumu široká. 50. Pravá 6 levá 7 minus baka výjezd. 80. Pravá 6 7 dlouhá dlouhá. 60. Pravá 7 minus předem široká. 150. Levá 3 delší. 50, levá 8 minus předem. 183. Levá 7 minus předem, open dlouhá, dlouhá. 80, pravo retarder. Levá 7, hned pravá 7. 101 oči. Pravá 3, 5 středem. 40, levá 6 předem. 301 oči. Pravá 8 plus za sud. 40. Pravá 8 plus za roh široká. 251 s předem na kruháč. Levá 8 minus předem a pravá 7 plus gumy. Váže levá 6 předem. 100. Levá 6 minus za roh. 70. Pravá 7 minus předem kostky. 30. Pravá 6 plus předem. A levá 5 plus gumy. 70. Levá 7 za gumou. 50. Levá 5 plus. 20. Pravá 7 gumy. 60. Pravá 7 středem short. 80. Levá 7, hned pravá 7. 80. Pravá 7 středem short. 60. Levá 7 minus váže pravá 7 za roh sopu. 100. Levá 9 minus předem. 80. Pravá 9 za gumu široká. 50. Pravá 6, levá 7 minus bacha výjezd. 80. Pravá 6, 7 dlouhá dlouhá. 60. Pravá 7 minus předem široká. 150. Levá 3 delší. 50. Levá 8 minus předem. 183. Levá 7 minus předem, open dlouhá, dlouhá. Osmdesát pravo retarder. Levá 7, hned pravá 7. 101 oči. Pravá 3, 5 předem. 40. Levá 6 předem. 301 oči. Pravá 8 plus za sud. 40, pravá 8 minus za roh široká. 251 středem na kruháč. Levá 8 minus středem a pravá 7 plus gumy. Váže levá 6 středem. 100. Levá 6 minus za roh.
70, pravá 7 minus předem kostky. 30, pravá 6 plus předem a levá 5 plus gumy. 70, a levá 7 za gumou. 50, levá 5 plus, 20, pravá 7 gumy. 60, pravá 7 předem short. 80, levá 7 hned, pravá 7. 80, pravá 7 předem short. 60, levá 7 minus, váže pravá 7 za roh sopu. 100, levá 9 minus předem. 80, pravá 9 za gumu široká. 50, pravá 6 nad levá 7 minus bacha výjezd. 80, pravá 6, 7 dlouhá dlouhá. 60, pravá 7 minus předem široká. 150, levá 3 delší. 50, levá 8 minus předem. 183, levá 7 minus předem open dlouhá dlouhá. 80, pravo retarder. Levá 7, hned pravá 7. 101 oči. Pravá 3, 5 předem. 40, levá 6 předem. 301 oči. Pravá 8 plus zasud. To je konec, jo? To je konec. 40. Pravá 8 minus za rok široká. A jedeme vlevo do cíle. Kurva. Je to lepší než pech. Jsi o 4 vteřiny.